keep me company in the night. Takže u tady toho videa, jak chce z nás poznat, bude to vlastně rozbor hráčů, který přistoupil do Real Madrid. A jak vidíte, jsem trošku v jiné pozici, než vždycky stojím, zase tady krásně židli, nastal jsem si tak nějak mobil, takže doufám, že taková ta bude optimální, zadnou nějaký pozadí, takže doufám, že to vezmete v pohodě a my teda jdeme na to. Možná budu trošku přesvícený, to, že tak potom ještě vychytáme během dalších natáčení, takže uvidíme. Tak, co bych chtěl rozhodnout jako první, tak jsou to samozřejmě přestupy Real Madrid, tak jsem říkal, ale jako první, tak bych chtěl říct něco o Jovičovi. Jovič je velice zajímavý přestup a ať už hodně lidí o něm nemluví tak, jak by se podle mě mluvit mělo, protože je tady Hazard samozřejmě, ale Jovič z Frankfurtu, který přišel, hodně lidí říká, že prostě mladý, ještě na to měl asi čas, ale já si myslím, no, věřím tomu, že on reálně už pomůže teď v tom mladém věku a zvládne tu těžkou, těžkou situaci na tomto útočníkovi, protože po tom Ronaldovi tam prostě komentání jako není. Mariano nebo Benzema, nevím si, že to jsou úplně hroťáci pro Real. Takže já tomu věřím, já mu věřím Jovičovi, ve Frankfurtu prožil výtečnou sezónu, ale to Frankfurt celý byl vlastně v semifinále Evropské ligy s Chelsea. Nebo s Arsenalem, Chelsea hrála se Slaví a Frankfurt hrála s Arsenalem, jasný, myslím, tyjo, teď už byl za idiot, ale asi jo, je to tak. Dostal se daleko a to byla také, jak vyvrcholila celá sezóna vlastně toho Frankfurtu a musím říct, že fakt hráli parádně. Jovič, já si myslím, že to zvládne, hrozně se mi nehodí do Realu Madrid, což možná dost lidí bude říkat, že prostě nehodí se tam kámo a prostě fanoušci Barcelony to většinou budou říkat, protože on je fakt výborná koupě a je mladý. Hodně lidí spekulovalo o tom, že prostě odejde někam na hostování a já si myslím, že vůbec. Já si myslím, že fakt začne hrát v Realu a bude hrát. Nekupovalo ho jen tak pro nic za nic, že ho teď pošlo třeba na dva roky na hostování, aby se vyhrál, třeba ve Španělsku, ale já si opravdu myslím, že on bude hrát stabilně a bude velice dobrá posila a myslím si, že třeba do budoucna bude mnohem lepší jak Eden Hazard. To je hodně silný slovo, co jsem teď řekl, ale já to myslím, protože ten Jovič má fakt velký potenciál a já mu věřím, já mám takový pocit v sobě, že on bude fakt dobrý, on fakt bude střelec par excellence a přeju mu to. Co bych se přesunul dál, tak je tam, ještě než pro Hazard, tak je tam přestup obránce Milita a Floriana Mendyho. Myslím, že jsem nějak takhle toho Mendyho, toho z Lyonu, toho mladšího, ne Mendyho, který hraje City. To se taky myslím, že od Realu zajímá koupy, ale u něj si myslím u Mendyho, že ten má ještě dost času na to, aby hrál za Real. Myslím si, že ten půjde na hostování, nemyslím si, že tam začne hned hrát. A jestli jo, tak to bude pro mě osobně překvapení, protože myslím si, že on je mladý ještě neskušený. A myslím si, že prostě ten má ještě čas, protože na levo je Marcelo. Ten když bude zdravý, tak bude nejspíš to jsou úplně v klidu, zvládne fyzicky. A Mendy potřebuje hrát taky hodně času, teď má prostě je hodně mladý. Samozřejmě on je mu 21, že jo, ale je to prostě škoda mít taky dlouho hráče na střídačce, který by mohl za 3 za 4 roky úplně v klidu převzít toho levýho backupu Marcelovi. Takže já si myslím, že oni ho určitě nebudou chtít nechat sedět celou sezónu nebo dát mu třeba jenom třeba 10 zápasů za sezónu. Oni mu budou chtít dát ten maximum, co půjde. Takže podle mě on bude ještě někam na hostování. Nevím, jestli to teda hrál tak udělá nebo ne, ale myslím si, že teda odejde na hostování, nevím teda kam, ale myslím si, já osobně, abych to tak udělal, že bych ho poslal někam na hostování ve Španělsku, aby si zvykl na ten španělský fotbal. Nevím, třeba bude hrát, třeba to mají ve smlouvě, to jsem si takhle nezjišťoval, je to teda můj typ, je to teda moje predikce na tady přestupy, takže tak. Eder Militao, to je podobný příběh jako Mendy, ale hodně se nad tím přemýšlel, protože Militao je takovej, který může hrát stopera, beka. Kdyby ho hodně možná učili, tak i toho středního defenzivního záležníka, teď jsem se hodně přesítil, sakra. Tak by i toho středního defenzivního záležníka odehrál, takže já si troufnu říct, že ten Eder Militao začne už v Realu a bude tam hrát celou sezónu. S tím, že on bude takový ten, co bude rotovat, kdyby se nám dozranil stoper, půjde tam Militao, kdyby se zranil back, půjde tam Militao, kdyby se zranil levej back,
pravě, ale bude mi lítalo. Kdyby se náhodou zranil Casemiro, já jsem vám trošku to přesvědčení, já tady si musím vyhrát. Kdyby se zranil Casemiro, myslím si, že Eden lítalo, bude ten hráč, který by ho docházel třeba nějaký fázi hry nahradit. Samozřejmě ne, když budu hrát třeba Ligu mistrů proti Liverpoolu, nebo nedej bůh, Bayern, Barca. Ale v té lize, když se třeba zraní Casemiro, on bude ten hráč, který tam podle mě budou zkoušet. Už jenom kvůli té schopnosti běhat rychle, tak si myslím, že on má velkou možnost hrát kdekoliv v těch defenzivních postech. Je velice, velice hustý, když, nebo velice, velice stejný ve fotbale, když prostě nějaký hráč na takovéhle světové úrovni dokáže hrát na tolika pozicích, jako třeba Kimmich, který hraje stopera, odehraje defenzivní záložníka, odehraje beka. Takovéhle hráči jsou v moderním fotbale velice cenění a samozřejmě není to třeba, nevím, okresní přebor, tím nechci urážet tady kluky z okresního přeboru, co hrají, ale je to jiná soutěž a myslím si, že v okresním přeboru by dokázala právě jako hra klidně hroťáka. Tím nechci nikoho urazit, ale prostě na tady ty světové úrovni si myslím, že tam je to mnohem těžší zkusit hrát středního záložníka, než prostě hrát třeba beka. A tady ten hráč, když to dovede, tak to je fakt jako hodně ceněný a prostě myslím si, že Militao tady to může předvádět, takže to by bylo něco k Militaovi. Nechce by to pomoct Lovitovi robotu, takový zhrnutí a poslední jeden Hazard. Tak už jenom z marketingového hlediska je to velice dobrý nákup, s tím, že Hazardovi drezy půjdou velice na tračku, takže z toho hrozně Real viděla. A už jenom jsem viděl, jak ty fanoušci na toho Hazarda těší, když bylo to představení, bylo neuvěřitelné, bylo to Santiago narvaný. Takže to je už z marketingového hlediska výborný tak do Madridu a nezaplatit za něj tak velkou částku, jak bys asi možná očekal na Hazard. 90 milionů eur není v dnešní době nic velkýho, ale zároveň nic malýho. Jo, takže určitě na Hazarda čekají velký věci, v Realu se očekávají, ale já si myslím, že Hazard ten tlak prostě zvládne, on ví do čeho jde, už je zkušený, mu asi 28, takže už má odgováno do sezon. A Chelsea byl za lídra a myslím si, že v Realu by ho toho lídra mohl převzít s tím, že s větším žezlem, protože v Realu přece jenom momentálně minulou sezonu měl teda horší, ale jinak to vyhrál třeba sebou Ligu mistrů, takže myslím si, že ta úroveň Realu bude trošku větší než na Chelsea, nechci urazit Chelsea, ale všichni víme, že Real je top klub, i když neměl vyřešenou sezonu, takže myslím si, že pro Edena to bude velice zajímavý nákup, bez zajímavý přestup, takhle, a bude to prostě lídr, já vůbec nemám tušení, tak nějak si nechci ani předpovídat to, že on by se nechyt, jo. Byli tady nějaký takový hráči, kteří prostě šli za hvězdy a pak úplně umřeli v tom klubu, ale já si myslím, že Hazard fakt tomu Realu neumře a fakt bude dobrý. Samozřejmě ten tlak, to my se ani neuvědomujeme, jaký na něj je tlak, protože Eden Hazard, výborný hráč ve FIFA, výborný hráč hrál v Chelsea, je to výborný hráč na světě. A přijde do Realu, to automaticky bude nejlepší, to vůbec není o tom, ale on si myslím, že tady to pro něj to automaticky bude, protože on to zvládne, jak v hlavě, tak i prostě fotbalově. Mám se za to přesvícení, hrozně se tomu omlouvám, tady to přesvícení, to ještě musím pak poladit. Ale co to jsem chtěl ještě říct, myslím si, že pro Real výborný marketingový tah, pro Hazard výborný tak dopředu a hlavně pro Real výborný hráč jako lídr po Ronaldovi, takže jsem na to zvědavej a můžete se těšit, že ve FIFA 20 bude jedna kariéra a můžete psát do komentářů už teď za koho asi. Tak jo, děkuji vám za sledování tohoto videa. Doufám, že jste se to video užili, já jsem tady trošku ladil si jako kameru, to budu hrát natáčet, takže doufám, že se vám moje názory líbily, pokud se nechte like, odběr a komentář, budu se snažit natáčet do 10 minut, potom je to moc a to je nuda, takže tak, děkuji, že jste se moc koukali a bum bum bum, sledujte mě na Instagramu, který máte do popisu určitě, tak jo, mějte se, ahoj.